Čet, on je tam týpek. Vidíte ho? Do piče. Nepodkop to! A dost ty pičusy. Actually, po konzoli nakoupím víc minerů, ať mám neustále peníze, ať mám peníze na nakoupení Vietnamců, teda zaměstnanců jsem chtěl říct do píči. Kámo, jdi do oven, to nejde prostě! Člověk sprintuje, co mám dělat proti tomu? Piče, jebu to, ale už tady. To? Ty piče. To co je, jezero, to ne! Nesnáším do piči, zavěb mě, ale nenávidím. Prostě rychle zabiju týpka na CTčko, než tady v tomhle. Je, na piče jsi to vyhrál. To dějí, ne! Ne, já to mrdám leči, to je vyjebanou sračku, to jsi posral! To jsi zlerálně posral teďka! Co teď? Mám asi všechno zabil přes ten ule. Toč, kámo, už do piče! Kámo, leží, to je taková mrtka vyjebaná. Ale tatka... No, no, mera! Píča, dost tam, a dost! Ne. Hej.
Ano, back. Kempí ho nebo ne? Aha. Greenland. VCT. Ah, kam? Já jsem v sandviči prostě. Dead. No to ti mrdá. Co? Ta pěkně nejhorší. Co dělá? Zastav mi, kámo! Šemi, vyhýlí se. Easy. Ten druhý byl nahyb. Šemi, jeb na to. Šemi, jeb na to. Tam je moc lidí, nemáš hápka. Jeb na to, běž pryč! Jo, samozřejmě, vys... Dobrý je čas to vypnul asi. Pičo, kámo! Já to jebu legit! Staví ze dřeva a mám fialový... Pičo, pičo! Mrdám to legit! Vyjebaná sračka, pičo. Ne, tak mě to nebaví, kámo, dobrý, je poslední arena, pak to vypijám a píči. Tu ramp. Duranda, Duranda. Jungle. Teď. SpaceX. Letím na měsíc. Co jsem zrobil do píči? Jakej flip jsem zajebal? Oh,